Ahoj, vítám vás u prvního videa ze série tipů a triků na hru Path of Exile, kterou jsem se rozhodl pro váš zájem zařadit na náš kanál. V sérii si objasníme v několika dílech to nejdůležitější pro začátečníky ve světě Rayclast. V naší další sérii se budeme také věnovat jednotlivým endgame mechanikám, takže si rozhodně nahoď odběr a teď už pojďme rovnou na video. Vyberte si vhodnou postavu. Při výběru postavy zvažte svůj herní styl. Každá postava má odlišné schopnosti a jiné předpoklady v pasivním stromu dovedností. Začátečníci se často dobře cítí s postavami jako je Marauder nebo Ranger. Kombinací je ve hře ale nespočet. V základu máme 6 postav a každá má trošku jiné výhody, i když v zásadě pro vás není limitace. Jaký herní styl si později zvolíte, bude čistě na vás. Můžete tak vesele hrát čarodějku s lukem a preferovat schopnosti využívající obratnost, stejně tak jako hrát Maraudera, co se zaměřuje na nekromancii. Ne vždy to bude ale ta nejsilnější cesta. Proto existuje i řada webových stránek či programů, které vám mohou s výběrem pomoci. Mezi ty nejznámější patří například Path of Building, komplexní program, jenž vám umožní prohlédnout si pasivní strom dovedností jakéhokoliv hráče, jenž vám nazdílí patřičný odkaz. Vzhledem k popularitě se s ním setkáte na jakékoliv webové stránce z buildy, takže vám doporučuji si ho stáhnout. Pokud máte zájem o ukázku instalace a používání, napište mi to do komentářů. Výběr postavy a případně buildu je také důležitý z pohledu výběru realmu. Typů realmu nabízí Path of Exile hned několik a jsou dostupné hned při tvorbě postavy. Základem je standard, ten potěší zejména hráče, kteří nemají v lásce sezóny. Dá se říci, že se jedná o alternativu Eternal Realmu z Diabla, avšak s tím rozdílem, že téměř vždy se po skončení sezóny veškerý obsah přesune právě sem, společně s vaší postavou a tak nikdy o nic nepřijdete. No a co když sezónu nebudete hrát? Stačí prostě počkat, standard se neustále expanduje. Při zvolení si také můžete všimnout 3 podkategorií, a to Hardcore, kde vaše postava bude permanentně smazána po smrti, Solo Self Found, touhletou zkratkou SSF, kde jsou zakázané obchody s hráči a další interakce, no a potom Rootless, což je mnohem složitější varianta standardu s omezeným obsahem a s velmi sníženým drop ratem předmětů. Další nadkategorií je pak klasicky vždy nová současná sezóna. Ta trvá okolo 3 měsíců a plynule navazuje vždy na další. Má taktéž podkategorie SSF a Rootless. No a úplně napravo vidíme opět sezónu, ale ta je v hardcore provedení, opět s možnostmi SSF a Rootless. Pro úplné nováčky bych doporučil nejprve klasický sezónní realm, bez SSF a bez hardcoreu, no a taky samozřejmě bez Rootless. Hra celkově vyžaduje stovky hodin učení a i zkušení hráči hardcoreu z jiných ARPG her budou dost překvapení. Jak už jsem zmínil, volba realmu také ovlivní, jaké buildy vám budou dílčí stránky doporučovat, či s jakými hráči budete moci obchodovat a tak podobně skrze oficiální web Path of Exile. Jednou z nejtypičtějších věcí boječka je jeho unikátní itemizace, no a to zejména v přístupu k aktivním dovednostem. Ty můžeme získávat v podobě gemů 3 barev. Každá barva reprezentuje jeden základní atribut, a to buď červená síla, modrá inteligence či zelená dexterita. Dané gemy mají také svoje podkategorie. Liší se tím, či nám zpřístupní aktivní dovednost, či pouze jinou dovednost posilují, nebo dokonce kompletně mění. Kategorií a jednotlivých gemů je nespočet. Co je důležité, je jejich systém interakce právě s předměty, což nám dovoluje gemy používat. Ukážeme si příklad. Následující rukavice mají 4 sloty na gemy. 2 zelené, 1 modrý a 1 červený. V zásadě bych tak mohl vložit 4 gemy různých barev. Pochopitelně barva soketu odpovídá barvě gemu. Některé gemy mají také právě požadavek na nošení ve výši patřičného atributu, ale s tím si teď nebudeme lámat hlavu. Existují také bílé sloty, ale opět to si necháme do dalších videí. Do rukavic bych chtěl tady vložit kouzlo ohnivé koule. To mi automaticky dané kouzlo vybaví do malého skillbaru. Ten má samozřejmě omezený počet slotů, můžu si k ním přiřadit klávesovou zkratku, ale ne všechny kouzla musí mít ve slotu, protože některé se potom dají autokástit. To ale zase někdy v budoucnu. Teď už jednoduše kouzlo můžu použít za daných podmínek, já si ho třeba přiřadím na pravý tlačítko a můžu ho prostě kástit za nějakou manu. Jak už jsem ale říkal, existují i podkategorie gemů, jako jsou například podpůrné gemy, které mohou daný ohnivý projektil například rozdělit do více cílů. Abych toho využil, musím do daných rukavic vložit podpůrný gem. Našel jsem si tady zelený gem s touto schopností, který umí daný projektil rozdělit, no a vložím ho do rukavic. Voila, fireball střílí do 3 cílů.
Co kdybych ale chtěl přidat jiný druh podpůrného červeného gemu, abych Fireball posílil o dodatečné poškození? Vložím ho a nic se neděje. Jak se to mohlo stát? Vidíte, že patřičné sloty v rukavicích totiž nejsou propojené zlatým řetězem. To znamená, že interakce mezi nimi není možná. Některé gemy se navíc mezi sebou nepodporují, ale to si zase vysvětlíme příště. Předměty jsou tak cenější podle toho, kolik mají slotů na gemy, no a kolik jich mají propojených. Čím více podpoříme nějaký aktivní spell, tím bude více silnější za cenu větší porce many při vyvolání či dalších efektů. Sokety a gemy můžeme v předmětech samozřejmě také ovlivňovat pomocí různých kraftících mechanik. No ale nejsou to nejdůležitější zdaleka, co musíme řešit. Předměty se liší podle svojí rarity, podle typu a dokonce i podle primárních atributů. Některé jsou vhodnější pro postavy využívající inteligenci, jiné třeba pro postavy zaměřující se více na sílu a tak podobně. V zásadě to může ovlivnit druh defenzivních statistik, ke kterým se dostaneme v dalším typu. Co je na předmětech nejvíce zajímavé, jsou ale afixy a suffixy. Ty jsou klasicky rozdělené na předmětu podle jeho rarity a fungují podobně jako v Diablu 4. Každý předmět má daný výčet statů, který na něm mohou rolovat. No a hráč je dokonce může výrazně měnit. To pomocí řady herních kraftících mechanik, které se mu postupně ve hře odemknou. Některé využívají endgameové mechaniky, kde za splnění můžeme předměty přetočit na jiné staty, jiné využívají currency měnu a recepty na přímé kraftění předem daného výsledku, no a ten nejznámější způsob jsou klasické currency neboli měnové předměty. Těch jsou ve hře stovky a každý z nich má unikátní kraftící dovednost. Některý dokáže například přetočit modrý předmět a jiný zase předmět raritní. I proto mají některé mnohonásobně menší drop rate, no a logicky tak mnohonásobně vyšší cenu mezi hráči. Zajímavostí je, že currency předměty mohou interagovat s celou řadou jiných typů předmětů ve hře a dokonce i s fyzickými předměty či oblastmi ve hře. Mohou například proměňovat některé lokace, měnit obsahy beden a tak dále. Popsat jednotlivé měny a kraftící mechaniky by zabralo nejméně rok, a tak si to rozložíme opět v budoucích videích v případě vašeho zájmu. Pokud si ale něco z typu o craftingu máte odnést, je to důraz na defenzivní staty předmětů. To jsou totiž bez nadsázky ty nejdůležitější staty pro příjemné hraní Path of Exile. Ignorujete například rezisty na elementy jako v Diablu? No, tak tady se s hrou můžete rozloučit. Hra vás prostě nepustí dál, protože i 1% pod standard bude téměř vždy znamenat okamžitou smrt i od obyčejného monstra v endgameu. Resisty se tak vždy v jakékoliv situaci takzvaně kepují, neboli udržují na úrovni 75%, a to proti ohni, chladu i bleskům. Existují ještě taky samozřejmě další odolnosti, například proti chaosu. To je ale velice specifická odolnost a nachází se pouze na výjimečných předmětech a není úplně tak jednoduchý setkat, takže dost často se hráči musí prostě spokojit s tím, že když potkají chaosovou mobku, tak musí utíct do zaječích. Typů poškození je ale samozřejmě mnohem více, existují taky jedoví, krvácení, hoření a spousta dalších. Ty se většinou řeší pomocí aktivních lahviček, které dané efekty přeruší. Krom rezistů ale také existují další důležité defenzivní mechaniky. Mezi ty nejznámější patří například klasický armor neboli brnění, evasion neboli uhýbání a energy shield neboli energetický štít. Každá z nich odpovídá opět typu hlavního atributu, na který se hráč nejvíce zaměřuje, no ale dají se i kombinovat. Nejsou to ale zdaleka jediné důležité staty. Pro specifické buildy existuje i například spell suppressing, jenž dovoluje mitigovat efekty kouzel a další libůstky. V minulém typu jsem zmínil lahvičky. Ty si může hráč libovolně vyměňovat podle potřeby. Druhů existuje opět bambilion. Některé vám přidají rezisty navíc, jiné rychlost pohybu a další třeba jenom klasickou manu. Samozřejmě jsou ale také legendární lahvičky, které mají speciální efekty. V základu doporučuji držet poměr 2-3 lahvičky na životy, jednu na rychlost a jednu na manu. Později si hráč vystačí i s jednou lahvičkou na životy a další může nahradit za ty se speciálním efektem. Chápu, nemůžete se dočkat a chcete se prostě podívat na ten proslulý pasivní strom, ten, který všechny děsí. Slouží jako forma rozdělování bodů získaných za levelování postavy či plnění vedlejších úkolů. Dohromady můžete získat až 123 bodů, no a samozřejmě ty body jdou také respekovat neboli zapomenout a začít znovu pomocí speciální měny v poměru 1:1. Strom je společný pro všechny postavy, každá postava v něm ale začíná trošku někde jinde. To je především způsobeno tím, že každá část stromu nabízí trošku výhodnější noudy pro danou klásu.
Buďme k sobě upřímní, je to chaos. Vytvořit funkční build se může zdát být snadné, ale ani po stovkách hodin jsem toho nikdy nedosáhl. I proto opět doporučuji Path of Building. Pokud to ale i tak chcete zkoušet, prostě si to představte podobně jako Paragon desky v Diablu 4, s rozdílem, že tady můžete vyhledávat. Existují zde malé noudy, často reprezentující nějaké atributy, dále potom raritní noudy, které mohou mít jemně silnější přídavky do statů, legendární noudy, které většinou kompletně mění fungování nějakého vašeho statu, ku příkladu všechno vaše ohnivé poškození bude najednou ledový a tak dále. No a pak jsou tady ještě sokety na jewels, což jsou speciální takový zase předměty podobný glyfům v Diablu 4, kde můžete vkládat takový speciální kameny do tohoto pasivního stromu a oni mají zase nějaký speciální schopnosti. Aby toho nebylo málo, tak dané noudy jsou často uspořádány do takových chumlů, jenž se nazývají Masteries, a když raritní noud v daném chumlu vyexpíte nebo alokujete, tak si potom můžete kliknout do prostřed toho chumlu a zvolit si ještě dodatečný bonus u daného toho Mastery. Dále pak ještě existují Cluster Jewels, jenž rozšiřují pasivní strom o další pasivní noudy, které si můžete alokovat, no a spousta dalších druhů noudů, které si představíme podrobněji v dedikovaných videích. Jak vidíte, rozhodně se v tom dá snadno ztratit. Důležité je ale vědět, že cesta není vždy vedena jen přes co nejvyšší poškození, nebo preferování jednoho atributu. Porozumění pasivnímu stromu může být základ pro hardcore hráče, ale i běžný smrtelník si může zahrát s pomocí již předělaných buildů na internetu. Když už jsme u dostupnosti, asi vás zajímá, zda hraní Path of Exile něco stojí. Odpověď je složitá, v zásadě ne, ale bez počáteční investice vás hra moc dlouho bavit nebude. Poslouchali jste mě, když jsem mluvil o tisících druhů předmětů? Ano, steše neboli bedny jsou ve hře vážný problém. Předejít mu lze ale snadno, zakoupením dalších beden. Ty se dělí do řady kategorií a v zásadě všechny jsou užitečné. Do začátku vám bude ale stačit rozšířit svůj repertoár minimálně o jednu prémiovou bednu kvůli prodeji na internetu, protože to je jediný druh bedny, kterou můžete tam zaregistrovat. Dále pak se hodí speciální bedna na mapy, což je endgameová mechanika, ke které se dostaneme, a případně ještě další bedna na jednotlivé karenci předměty, kterých jsou také stovky. Investice do začátku se tak může pohybovat okolo 1000 až 600 korun, no a to se nejvíce vyplatí zhruba 2 až 3 týdny po spuštění dané sezóny. Tam vždycky bývá nějaká výrazná sleva, tak si na to počkejte, bývá to až o 50% za ty bedny, takže rozhodně na to počkejte. Určitě jste už zaslechli o té slavné endgame. Tím absolutním základem jsou pochopitelně mapy. Ty se vám otevřou po dokončení hlavní kampaně, jenž je nepřeskočitelná. Co přeskočitelné je, jsou sidequesty. Ty můžete libovolně ignorovat a dokončit si je později. Příběh můžete sledovat pod tlačítkem U, což je také přehled vašeho postupu jednotlivými akty a celkem to tak nějak odpovídá Diablu 2 nebo Titan Questu. U každého aktu vidíte dané úkoly a lokace, ve kterých se nachází. Nic složitého. Jakmile dojdete ale na konec, takže do 10. aktu, otevře se vám takzvaný atlas a zařízení na aktivování endgameových map. Ty fungují podobně jako lokace v kampani, některé z nich se tam dokonce mohou objevit. Vždy mají ale speciální efekty, monstra a odměny. Mapy se dělí opět do různých kategorií, od obyčejných až po ty legendární. Stejně jako v Diablu mají mapy určité úrovně reprezentované týry. Velmi to připomíná sigily. V každém týru je tu ale několik map, které je potřeba projít. Každá mapa má také svůj typ dokončení, jako je boss a další. Na řadě z nich se také mohou objevit další endgameové mechaniky z předchozích sezon, což si vysvětlíme za chvíli. Důležité je dokončit všechny mapy v atlasu a po najetí na ně zjistíme, že některé z nich mají dokonce bonusy. A tyto bonusy je také potřeba plnit. Většinou se vážou k podmínce rarity dané mapy. Ku příkladu mapa A potřebuje, abych dokončil její magickou variantu a tím splním ten bonus. Já mám tu mapu ale jenom bílou, tak co s tím? Do atlasu vložím mapu bílou a proměním ji na magickou pomocí měnového currency itemu, který dokáže dělat z common předmětu magický předmět. Protože jak víte, tyhle ty currency itemy nefungují pouze na předměty z našeho typu okraftění, ale dokonce i právě na tyhle ty mapy a další různé věci ve hře. Což může právě vést k posílení dané mapy, no a taky k získání nějakých zajímavých efektů a odměn, plus samozřejmě k dokončení bonusu té mapy. Dokončováním map se nám budou otevírat mapy další a budeme čelit větším výzvám a dokonce speciálním endgameovým uberbossům, kteří samozřejmě mohou střežit nějaké nevídané předměty a speciální karenci předměty. Společně s tím, ale jak budeme plnit ty jednotlivé bonusy na těch daných mapách, tak se nám budou otevírat skillpointy do našeho pasivního stromu Atlas.
Pasivní strom Atlas nemá nic společného s pasivním stromem naší postavy. Zde si budeme moci rozdělovat body za dokončení bonusu jednotlivých map. Bodů budeme tedy moct rozdělit až 132. Přihlédneme-li však k tomu, že každá mapa je náhodně vygenerovaná a může obsahovat náhodné mechaniky a mít vlastní afixy a další, tak se bavíme o nekonečné množství kombinací, jenž člověka jen tak neomrzí. Co je ale důležité, je onen zmíněný pasivní strom. Ten má přímý vliv právě na redukci náhodností daných map. Rozdělováním bodů do jednotlivých nodů můžeme totiž při generaci map upřednostit endgameové mechaniky, které máme rádi, či naopak omezit ty, které rádi nemáme. Bavíme se o nich tak trošku abstraktně, no a aby taky ne, jsou jich desítky za těch desítek sezon, které už proběhly. Celkově je ve stromě totiž více než 600 nodů. Tím si hráč dokáže kompletně upravit celou endgame a ku příkladu tak i těžit konkrétní kraftící materiály či rašovat první příčky v rozsáhlém systému žebříčků. Některé mechaniky spočívají v pěstování speciálních kytek, jenž vám budou plodit předměty, jiné vyžadují zase porážení monster v minihře typu Tower Defense, no a ty další zase třeba podnikání expedic do dávno zapomenutých majských chrámů. Každá z nich má své specifika. Pokud vás zajímají, není nic jednoduššího, než usednout za klávesnici a napsat mi, že o to máte zájem. Věcí, které totiž můžeme probrat, jsou stovky. Dneska jsme si nakousli ty absolutní začátky a u nich ještě pár videí zůstaneme. Pokud se vám tato série líbí, zanechejte rozhodně odběr, like a komentář. No a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, čego!